Ať žije Martina! Olympijská vítězka z 5-kilometrové distance a stříbrná medailistka v závodě na 3000 metrů neskrývala dojetí. Podobné pocity sdílela i její pravá ruka, trenér Petr Novák. Pocity jsou ty nejlepší, jaký můžu vůbec mít. Určitě to je o Martině, je to její výsledek, je to její výkon a já, když ona mě poděkuje, že se mi přitom pomáhal a radil, tak to je to největší ocenění pro mě, který můžu mít. A pro mě bylo úžasné, kolik lidí tady zaplnilo náměstí a přišlo se podívat na rychlobruslení. Na pódiu se Martině i Petrovi předávali květiny. První gratulace přišly od olympioniků ze zimní olympiády dětí a mládeže, kterou letos hostil Kraj Vysočina. Hrozně moc to tý Martě přeju, protože za tu obětavost a dřinu, kterou vlastně ona tomu rychlobruslení dala, tak si to zaslouží. Na olympiádě v Soči Martině fandil i její otec Milan, který má ohromný zážitek nejenom ze samotných závodů, ale především z medailového ceremoniálu. Je to něco jiného, je to krásný vidět ty český sportovce na pódium, ale je to úplně něco jiného tam vidět dceru, je to neskutečný zážitek. Zážitek bylo pro tisíce lidí i setkání s Martinou, která od města dostala doživotní volný vstup do relaxačního centra, pamětní list a obří medailový dort. Dnešní zastupitelstvo také rozhoduje o daru v podobě stavebního pozemku na Klafaru. Po zhruba hodinovém slavnostním programu unavená a promrzlá Martina podepisovala. Tak já myslím, že je to velice náročný, ale já myslím, že za ty fanoušky to stojí. Je to skvělý, já si myslím, že to člověk musí udělat, protože ty fanoušky se zaslouží a já jsem za to strašně ráda. A Martina podepisovala tak dlouho, až jí došly kartičky s fotkou. Ale protože si podle trenéra Petra Nováka váží každého fanouška, odjela domů pro další. Celkem jich podepsala přes 1300. Po odpočinkové neděli Martina začátkem týdne vyrazila zdolat 8. titul ve světovém poháru a už v dubnu jí začne příprava na další zimní olympiádu. Trenér Novák nevyloučil, že se svou svěřenkyní pokusí nominovat i na letní olympiádu v Brazílii.